Vážené dámy a pánové, dovolte mi, abych vás jménem Masarykova onkologického ústavu pozval k účasti na 45. ročníku Brněnských onkologických dnů a 35. ročníku konference pro nelékařské zdravotnické pracovníky, které se uskuteční od středy 13. do pátku 15. října. Konference proběhne hybridní formou. Pro registrované účastníky prezenčně v hotelu Pasáž v Brně a současně bude zajištěn přenos online ze všech tří sálů. Letošní konference vám nabídne bohatý odborný program. Novinkou je anglická sekce, která se uskuteční v pátek. Kromě více než 60 odborných sekcí pro vás připravujeme i zajímavý doprovodný program. Se zahraničních řečníků se můžeme těšit například na pana profesora Nikolu Fácia, který bude přednášet na téma neuroendokrinní nádory, anebo na paní profesorku Uri Kukel, která bude přednášet na téma somatobuněčné terapie. Těšíme se na setkání s vámi.